10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, jdeme, 50. Levá 4, 5, 6, 50, pravá 5, 4, 3. 50, pravá 4. Pravá 4 do levý 3, bacha obrubník. Levá 3, bacha obrubník. 70, odboč pravá 6. Pravá 6, jde do levý 3, 4. Levá 3, 4. 60, pravá 1, do levý 2 u sloupu full. 50, pravá 2, do pravý 2 full. 70, levá 2, 3, full možná. 60, pravá 2 full. 80, levá 3 u svodidel. Za ní 60, levá 1, váže levou 2. Levá 1 váže levou 2, 40 a pravou 3 probrzdíme. Pravou 3 probrzdíme, 50 a levá 2 je na mostě. Levá 2 na mostě, váže levou 7,8 nahoru široká. Levá 7,8 nahoru široká. 40, pravá 1, 2 dlouhá. 50, pravá 2, 3 dlouhá. Pak brzda, odbočíme pravá 7 úzká před plot. Před plot. Váže levou 1 přes horizont. 100. Horizont dolů. Váže levou 1. Pak 80, brzda, levá 8 do tunelu. 50, levá 2, do pravý 2. 50, pravá 2, 3. 50, brzda, levá 6, 7. Levá 6, 7, za ní 80. Jde do pravý 2. Pak 80, brzda, pravá 7 na most. Bacha obrubník. Za mostem levá 5, za most. Levá 5. Do pravý 2, 50. Pak pozor, odbočíme levá 7 před strom. Jde do pravý 8 na cestu. Pravá 8 na cestu. Má 1, 2, 3 full. 40, levá 2. 60, levá 1, 2. 50, pravá 2. Pravá 2, 50, brzda levá 4, 5. 50, 4, 5. Do pravý 3 jdeme. 50 a levá 5. Levá 5, za ní 100. A už ji mačkej, levá 3. 80, pravá 1 a za ní 100 nahoru, drž. Pravá 2, 3, 50 a brzda, odbočíme, pravá 8 mezi ploty. Dobrý, dobrý, klid. Levou 1, 100 nahoru. Brzda levá 3, dobrý jsi to zvládl. Pravá 1, do levý 1. Pravá 1 je přes horizont, váže horizont. Znova váže horizont. Váže pravou 1, 60, levá 1 přes horizont. 80, vidíš horizont, za ním 50 a pravá 1. A pak bude 100. Horizont 30, pravá 1, 70 a pozor, brzda, odbočíme pravou 8 před sloup. Pravá 8 bude před sloup. Za ní 50, levá 1. 70, pravá 1 do levý 1. 70, levá 1 bude u trafa. 70, horizont 50, brzda, odbočím levá 7 na cestu přes hranu. Levá 7 a 100 pade nahoru. Podlaha. Levá 1, 100. Horizont 70. Pak bude pravá 2 full. 70. Pravá 1. 50. Levá 2. Za ní 150. 150. Levá 2, 3, 4. 80. Vidíš levou 2, za ní 50 a pravá 3. Pravá 3, jde do levý 3, 4. Za ní 100. Na konci je pravá 2. Pak 50, brzda, odbočíme levá 8 před plot. 50. Levá
pravá 1, váže horizont, 50, brzda levá 3 u sloupu, 60, pravá 1, brzda pravá 7, bordel u stromu, je to za strom, 30 a levá 6, 50, pravá 4, 30, horizont, 50, brzda levá 6, u smrku je levá 6, jde do pravý 3. Levá 1, pravá 1, 30, levá 2 kat, váže pravou 1 přes horizont, váže pravou 1, váže pravou 1 přes horizont, 70, horizont u sloupu, váže pravou 2. 30, levá 1 přes horizont, 70, levá 2 přes horizont, 30, brzda pravá 3, váže pravou 4, pravá 3, váže pravou 4, nekat, 70, do levý 1 přes horizont, 50, levá 2, 3 přes horizont, do pravý 1 dlouhý, pravá 1 dlouhá, váže pravou 4 u sloupu, levá 4 za mostem, do pravý 2, levá 2 přes horizont, váže horizont, 30, pravá 1, do levý 1, 2, levá 1, 2, pravá 1, 30 a levá 2, do pravý 3 přes horizont, 30, pravá 4, levá 1, do pravý 1, brzda, odbočíme pravou 3 na cestu. 80 a pravá 1. Do levý 2 full. 80, levá 1, 2 přes horizont, váže levou 3 dlouhou. 70, pravá 3 full. Pravá 3 full. 70, pravá 2 full. Za ní 100. Pravou 1 ber středem, je tam ta díra, do levý 2 full. Pravá 1, levá 1, 100, levá 1, 50, pravá 1, 50, levá 3 u svodidel, pomalu. Pravá 1, do levý 2, 50, levá 5 kolík. 80 a pravá 3 full, tak je to balík. 70, pravá 1, 2, váže pravou 3 full možná, do levý 2, levá 2 full, dobrý, už ne. Levá 2 je cíl. Mi vzadu nefunguje. Nefunguje, ten zadek je, se nevoře ani piču. A tomu by nepomohli ani mokrý. Kurva. Škoda. Dobrý den. To je ulož jak prase. Jo, tak tam jsme nazbírali to tincování, počkej. Díky. To okouknem, ne?